A jak se cítíš dneska? Krásně, úplně vyspalé, bez vady, cože? Paní Záčke, chudnává. Studený, dobrý, čunka, čunkový salám, 90% masa, 9 z 10 nechám si bod na něco lepšího. Paráda, díky. Musíš dělat video, první. Kolik vodu? 10 z 10, fakt lahůdka, sluní žrádlo, ideál. Za mě málo česneku, ale jasný, budou to jíst i děti, takže jako česneku pro ně tak akorát. A strašně se mi líbí kontrast slané se sladkým, kde bylo, tohle je teda bohužel rajče, ale i tady můžeme vidět, že to je hrozné víno a ten kontrast je tam jako fakt dobrý. Sladký, slaný, fakt jako ideální. Tak 9 z 10 za ten česnek. Jo, jako fakt. Hele, tady. No ty, no přesně ty. Hele, koukej. To tady Terka nemusí držet. Tak. Dobře. Uděláme si v tom nějaký systém. A hledáme do máje. V středku, protože oni, když budou malý fotky a někdo se přes ten stůl bude chtít. Ale jeden stůl, jasně, ale... Ty, máš tu modrý kolíčko? Tak? Tompere, máš to přijde. No, ale jímat! Vyká sebe. Vyštěl jímat vždycky, aby dobrý pocit. Pěkný, vy. Líbí se mi to moc, holky. Tak jakým úderem to budeme hrát? Več železo si dobrá volba, pane. No, devítku možná ještě nebo. A pak to dohraju paternem. Jako přiklepnutí, paráda. Tak co, jak to jde? Skvěle. A jak na to se dneska nejvíc těšíš? Na to kafe jsem se nejvíc těšil. S Lízou, pěkný. To je můj hraneček oblíbený. Vypíne, všichni nás vypíne, ten na pomoc.
Kdyby nepiš pryč. Jo, to si piš.